Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. 55. 1. 52. 12. Čtyřicet pět. 20. Padesát osm. 53. 57. 74. 59. 30. 56. 46. 62. 48. 6. 72. 24. A číslo 61. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 1, 5, 3, 6 a 2.